Za krásného jarního počasí na den vítězství 8. května se v Hradci Králové odehrály další tradiční oslavy pod názvem Den kraje. Hejtman Královéhradeckého kraje Jiří Štěpán předal pamětní medaily hejtmana význačným osobnostem z různých oborů. Návrhy na udělení této medaile mohla podávat široká veřejnost. Zaslouženého ocenění se nakonec dočkalo 34 osobností z oblasti kultury, sportu, duchovního života nebo školství a pedagogiky. Rezortní medaile pak předali také krajští ředitelé Policie České republiky, Hasičského záchranného sboru, Zdravotnické záchranné služby a Krajského sdružení hasičů. Slavnostní přísahou pak stvrdili své členství v Hasičském záchranném sboru i noví mladí členové. Mezi hosty slavnosti nechyběli ani bývalí krajští hejtmani Lubomír Franc a Pavel Bradík. Pro město Hostinné pak byli z oceněných nejzajímavější a nejdůležitější dva naši občané, ředitel muzea Tomáš Anděl a velitel místních hasičů Petr Šmíd. Dnes budeme oceňovat příslušníky a příslušnice integrovaného záchranného systému. Jsem velmi rád, že budu moci ocenit pamětní medaily významné osobnosti z různých oblastí lidského života, které pracovaly a pracují pro dobro Královéhradeckého kraje a celé republiky. Když tedy oslavujeme Den vítězství a zároveň Den kraje, tak nejen 8. května si prosím připomeňme a vnímejme to, co se děje v naší republice, a to, co je reprodukováno médií. Ta určitá nenávist, která se zrodila ve 30. letech, tak v některých momentech ji v tuto chvíli, podle mého názoru, můžeme vnímat i dnes. A prosím, nezůstáváme latentní vůči atakům nenávisti, xenofobie či čehokoliv, co musíme odmítnout jenom pro něco, abychom něco odmítali. Tedy prosím, myslíme na to ne pouze dnes, 8. května, na Dní vítězství a Dne kraje. Děkuji vám. Pro pamětní medaily hejtmana si pak postupně chodili všichni ocenění. Naše kamera však čekala hlavně na okamžik, kdy se ozve toto jméno. Tomáš Anděl. Tomáš Anděl se svým celoživotním zájmem o kulturu zasloužil o záchranu 750-leté paměti města Hostinné a jeho okolí. Díky svému zájmu se mu daří překonávat mnoho bariér spojených s nedávnou historií pohraničního regionu. Díky jeho zaujatosti a podmínkám, které vytváří ve rekonstruovaném františkánském klášteře, vzniklo mimořádné městské muzeum s vysokou vzdělávací hodnotou v regionu. Po rozdání všech pamětních medailí hejtmana Královéhradeckého kraje přišlo na řadu udílení rezortních vyznamenání a při udělování záslužné medaile Královéhradeckého kraje 2. stupně zaplesala naše srdce podruhé. Takže prvním oceněním je družstvo CTIF Hasičského záchranného sboru Královéhradeckého kraje. Za ně ocenění přebírá nadpraporčík Petr Šmíd. Mimořádným sportovních výsledků nejen na republikové úrovni, ale i v mezinárodní konkurenci.
Družstvo vybojovalo titul mistra republiky na loňském mistrovství v disciplínách CTIF a zároveň reprezentovalo Českou republiku na hasičské olympiádě v rakouském Villachu v červenci loňského roku. Tým zde dosáhl skvělého úspěchu, kdy ve své kategorii zvítězil a v mezinárodní konkurenci získal zlatou medaili. Vedoucím družstva je nadpraporučík Petr Šmín. Členové družstva jsou nadpraporučík Jan Březina, nadpoporučík Bratislav Plánský, nadstrážmistr, magistr Petr Matějíček, podpraporučík Martin Komíř, poručík Pavel Syna, nadstrážmistr Luděk Tregler, podpraporučík Martin Červený, major inženýr Jošan Jičínský a nadstrážmistr Libor Janičata. Koletová hornická hudba zahrála slavnostní fanfáru, ale naši kameru zajímalo, jak se cítí oba ocenění hostiňáci. Jaký je to pocit vidět, že vaší práce si lidé nejenom všimnou, ale dokáží ji také ocenit? Tak udělení medaile z rukou královéhradeckého hejtmana bylo pro mě velkým překvapením, musím říci, že milým překvapením, a je pro mě velkým závazkem do další práce pro historii města Hostinného a pro záchranu jeho památek a kulturního dědictví. Chtěl bych poděkovat bezejmennému člověku, který si na mě vzpomněl a na udělení tohoto ocenění mě navrhl. Děkuji. Tak pocit je to určitě úžasný a jsem rád, že jsem se toho dočkal. Vlastně ta medaile, co jsem dostal já, tak není pro mě, ale je to ocenění celého našeho týmu družstva CTIF. Jak je vidět, tak hostinská stopa v Královéhradeckém kraji je zase o něco výraznější. A to je dobře.